Milí žáci, mám pro vás dnes zajímavou exkurzi na jedno asi z nejstarších zábavních parků v Praze. A to je Show Park. Je tu od roku 1998 a najdete zde 56 pokojů. A samozřejmě splněné každé vaše přání. Tak pojďte, já vám to tady ukážu. Zrovna jsme na jednom z největších pokojů, kde se dějí umělecké výkony. Uměleckých výkonů se tady děje přibližně 10 až 20 za jedinou noc, což je asi 600 za měsíc. Na tomto pokoji najdeme pro umělkyně zázemí, máme tady samozřejmě i sociální zařízení ve formě sprchy a samozřejmě i minibar, když by hosté chtěli doplnit tekutiny. A když by se někomu udělalo třeba nevolno, máme tady i alarm. Ahoj brouku. Co pro mě můžeš udělat? Pro tebe třeba i cestu kolem světa. A takhle nějak to vypadá. Pánové, představte si, jako když jste byli malí děti a vyšli jste do hračkářství a mohli jste si vybrat kteroukoliv hračku chcete. Teď si představte, že jste dospělí, vyjdete do takovýhle chodby a v každém pokojíčku je jedna nádherná slečna. A vy si můžete jenom vybírat. Dle toho, jestli svítí zrovna červené světlo a pokojíček je zrovna obsazený, anebo jestli nesvítí a pokoj je volný. Další video již brzy. Ukážeme si hodnocení dívek, VIP místnost, povíme si i nějaké pikantnosti.